Ahoj, zdravím vás u dalšího týdne s knížkou. Tento týden s knížkou bude na knížky takový průměrný a mám tu zase nějaké další nové knížky, které bych vám ráda ukázala, které jsem dostala ve spolupráci s nakladatelstvím Pasparta. Takže nebudeme zdržovat a jdeme na to. Jako první, tak vám ukážu dočtenou knížku. Dočtená knížka je knížka od Monika Stan, Věřit znovu. Tuhle tu knížku vydala nakladatelství Omega. Knížka jako taková tak vyšla v roce 2019. Ne. Originále vyšla, jo, v roce 2019. 2017 vyšla v originále. O český překlad se postarala Jana Kellnerová a v češtině vyšla v roce 2019. S tím, že knížka má celkem 450 stránek. Je to vlastně druhý díl ze série. Máme tady vlastně nejlepší kamarádku Ellie, její nejlepší kamarádku, která se jmenuje Dawn. Potkáváme se vlastně tady i se Spencerem, což je nejlepší kamarád Kadena, což je Kaden je přítel Ellie. No a máme tady vlastně velký problém. Spencer je sexy, šarmantní, zábavný, přesně typ, po kterém Dawn jede. A s Dawn začíná Spencer okamžitě flirtovat. Ovšem, Dawn sama sobě přísahala, že dá od chlapů ruce pryč. Její minulý vztah ji bohužel totálně citově rozsekal, zanechal v ní bolest příliš silnou a ta rána se ještě nezahojila a je velmi čerstvá. Ale Spencer se nevzdává a když Dawn zjistí, že i on skrývá srdce rovoucí tajemství, je jí jasné, že se ten její život obrátí z hůru nohama. Tahle knížka je za mě opravdu naprosto super. Já jsem potřebovala sáhnout po něčem, co bude oddechové, romantické, zábavné, bude svižné, bude se to číst prostě jedna radost. A tohle přesně tahle knížka splnila. Opravdu svižná, zábavná, a má grády, má spát a stojí za to. Takže tu knížku hodnotím 5 hvězdičkami z 5 a už se těším na další díl ze série, kde máme tentokrát Sayer, příběh Sayer a Izáka. Sayer je vlastně spolubydlící Dawn a Izák je vlastně Dawnin spolužák z vysoké školy. Takže na to se těším také. Tak tu mám svou klasiku, Jennifer Hiller pronásledovaná, Kiera Kast, dcera. Maria Langner, léčitel. Lucie Brownová, děsivé odhalení. Reyes Monforte, pohlednice z východu. Od Barbory Linkem, jménem mojí sestry. Ve volném čase čtu Výchova dětí s autismem podle Abby od Sherry Richmond. Žena číslo 99 od Greer McAllistera. Respektive to bude asi ona, Greer McAllister. No a začala jsem číst právě Porodní báby s Osvětimi od Anny Stewart. A jak na to trošku zredukuji, tak se chystám na knížku od Jany Jánské Mrazivá náruč, tentokrát na psychotriller. Má tam být vlastně hlavní hrdinka 19-letá Valerie a ta o kousek vlásek unikne pro následovateli. Netuší, že tím právě odsoudila k smrti svého 2 roky mladšího bratra Romana. Na český psychotriller jsem velmi zvědavá. Protože ještě přímo český psychotriller jsem nečetla, tak jsem zvědavá, jak se s tím právě česká autorka poprala. Takže uvidím, co na to budu říkat. No a jak jsem říkala, tak mám tady vlastně ještě nové knížky od Pasparty, která je vlastně zaměřena právě na autismus, na různé jakoby řečové vady a podobně. A navázala jsem s nimi taktéž spolupráci. Mám tu od nich právě 3 knížky. První knížka je od Michaly Zdrobecké s ilustracemi Jitky Vojtěchové. Než nás nabrala bublina a nedokončené příběhy, které chtějí být dokončeny. Co se týká vlastně téhleté knížky, tak
Jsou to vlastně nedokončené příběhy, které u dětí vzbuzují chuť přemýšlet a vymyslet příběhy vlastní. Podporují tak především fantazii, slovní zásobu a celkově čtenářskou pregramotnost. Máme tady vlastně 12 krátkých povídek a ty řeší situace, se kterou se děti běžně setkávají ve školce, škole nebo doma. Ukazují, že nic není černobílé a každé chování obvykle mívá nějakou hlubší příčinu. No a je potom na právě malých dětech a na těch dětech, jak vlastně ten příběh dokončí. Tady vlastně třeba máme tady první kapitolu, Tonda zase zapomněl, je to vlastně uvozeno takhle obrázkem a tady je ten samotný příběh, který vlastně následující stránce v podstatě jakoby končí, když se tady koukám. No a následně, jak končí ten příběh, tak tady máte vlastně pod čarou možnosti aktivit, že vlastně jakoby se můžete dětí zeptat, jak ten příběh bude pokračovat, co se pak mohlo stát, jak mohla zázračná bublina Tondovi pomoct a jak to všechno dopadlo. Je zároveň tady vlastně tip i pro dokončení příběhu, jak se o tom povídat, co všechno se mohlo stát, kdyby nepřiletěla bublina. Tady vlastně jakoby je otázka třeba na ty děti přímo, zda se někdy ztratili, co potom případně dělali. Zároveň je tady vlastně i dramatizace, hra na dramatizaci, že jakoby je možnost si právě jakoby postavit nějakou skrýš a maskování. Zároveň i tady jsou typy na hry na paměť, výtvarků a typ, jak mohl příběh dopadnout. Takže takhle je to vlastně jakoby sestaveno a takhle jsou vlastně sestaveny, je sestaveno všech 12 příběhů té knize. Zároveň vlastně právě člověk může vlastně jakoby tady potom dopadnout, dočíst svému dítěti, jak ten příběh dopadnout mohl, jak to právě jakoby domyslel někdo jiný třeba. Takže takhle. Pak tu máme další knížku, a to tentokrát knížku od Ester Staré, Milana Starého a Jany Traberové. Je to vlastně kniha pocitů a nebo jak se vyznat v sobě i ostatních. Je to vlastně pro děti 8+. Knížka vyšla právě s podporou Ministerstva kultury. A je to vlastně určené pro děti, které starší 8 let, bez ohledu na to, jestli jsou na své pocity odborníci nebo jim spíše nerozumí a snadno se v nich ztrácí. Máme tady vlastně 13 kapitol, kde můžou vlastně právě jednotlivé pocity prozkoumat. No a s těmito pocity se v knize se seznámí prostřednictvím 5 kamarádů, každý je jiný a proto prožívá situace odlišně. No a čtenáři se tak s nimi mohou vlastně porovnat. Tady třeba, když se tady podíváme, tak tady vlastně hned na začátek máte vlastně těch 5 kamarádů, o koho se jedná, že jde vlastně o Marka, Čendu, Sofii, Ignáce a Káju. A tady vlastně je třeba právě jakoby ten pocit klid. Klid a vždycky je tady vlastně jakoby, co je to klid, jak si kdo užívá klid, je tady vlastně i k tomu komiks, k čemu nám je klid, je tady vlastně jakoby, jsou tady otázky k tomu komisu, takže opravdu je to zábavnou formou. Takže kniha plná pocitů. No a poslední, kterou vám tady ukážu, tak to není ani tak knížka, jako spíš hra v podstatě. Je to od Angeliky Grubert. Příběhy pro povzbuzení a posílení zdravého sebevědomí. Je to vlastně v krabici. Není to přímo klasická knížka, ale je to v krabici. A často dětem říkáme pouze to, co dělají špatně. V
místo toho, abychom zdůraznili, co už jim jde dobře, co už se naučili. Což se přiznám, že já osobně opravdu s tím mám problém, protože většinou se vytočím akorát to, když něco dcera dělá špatně a mám prostě opravdu metody v tom pochválit si za to, co dělá dobře. Ale snažím se na tom pracovat. No a tady vlastně ta jakoby kniha, i když je to krabice svým způsobem, obsahuje 14 krátkých příběhů, které vedou děti a jejich vychovatele nebo i rodiče k zamyšlení nad tématy, jako je objevování vlastní identity, hledání a rozvíjení svého potenciálu, oceňování dílčích kroků a snahy, práce s chybou, orientace pozornosti na věci, které mě posilují, nikoliv oslabují, či přijetí sebe sama takového, jaký jsem. Já osobně, když jsem to viděla poprvé, tak mě to hodně zaujalo, protože vlastně tady máte samotnou knížku. Ta vypadá takhle. Tohle vytáhnete prvotně z krabice. Tady máte vlastně několik příběhů v té knížce. Hned na začátku máte vlastně vysvětlení, že co to je. Máte vlastně tady k tomu i informace. Co je to za projekt? Jak rozvíjet sebevědomí dítětem pomocí možností. A zároveň máte vlastně vysvětlení, co jsou afirmační karty, které jsou přílohou k té knížce. Tady třeba máme Majda Lumpajda a Lukáš Lupínek, a nebo jak přišli ke svým jménům. Takže vlastně tady je samotný příběh. A potom tady je vlastně právě několik slov k zamyšlení. A tady jak si vybrat jméno, což se mi třeba hodně líbí. Máme vlastně koláž ze jmén, jsou tady vlastně jakoby typy, jak ty děti si mohou vybrat svoje jméno. A jsou k tomu i afirmační karty. Jsou tady vlastně jakoby znázorněné na konci toho příběhu. A když se jakoby tady podíváme, protože takhle vypadají ty afirmační karty, takhle je k tomu balíček. A když se vlastně tady podívám zrovna právě pro ty na ty afirmační karty k tomu příběhu Majda Lumpajda a Lukáš Lupínek, tak tady třeba máme jedno velké ucho. Je tam vlastně jakoby otázka, co nejraději o sobě slýchám. Takže jakoby to dítě se má zamyslet, co nejraději o sobě slyší. Děti obvykle rádi slyší, mám tě rád takového, jaký jsi. Mám tě ráda, ať se smějeme, nebo se na sebe zlobíme, prostě pořád. Už toho tolik umíš. Takže jakoby takhle tímhle způsobem tady jsou právě i ty typy. Potom třeba k tomu prvnímu příběhu je tady i další kouzelné jméno. Vymyslím si své kouzelné jméno. Je to takové jméno, které mi dává sílu a připomíná mi, jak jsem báječný. Například Stella Statečné srdce, Lenkasový moudrost, Jakub Smíšek nebo Tom Superhrdina. A má si dítě vymyslet právě to své superjméno. No a co se mi tady tak, co je tady další, poslední, jako tahle ta afirmační karta k tomu příběhu, tak je vlastně jsem půl na půl. Co mám po mamince a co mám po tatínkovi? Každé dítě je skvěle namícháno a já taky. Takže vlastně tady potom jsou k tomu ty otázky. A dítě potom vlastně společně s rodiči vlastně vymýšlí, co a jak dál. Když se vlastně tady koukám do těch afirmačních karet, do toho návodu jako takového, tak tady vlastně jakoby se píše, že máme kartu zaměřenou na zdroje rozvíjení potenciálu, kdy vlastně čeho chceme dosáhnout, co se má zlepšit, co se má změnit, co už víme o tom, co se daří, co už v poslední době dobře fungovalo a co by mohlo být malý proveditelný krok k kýženým směrem. Takže jsou tady vlastně i typy, jak s tím pracovat. Mně se to opravdu hodně líbí, velmi mě to zaujalo. Takže s dcerou se na to podíváme brzy taky. Takže to by bylo tady knížka od Angeliky Gruber, Lumpajda a Lupínek.
Tohleto video to se mi trošičku protáhlo, abych vám přesně představila právě spolupráci s Paspartou. Já vám moc krát děkuji, že jste se na tohleto video podívali a zase někdy u nějakého dalšího videa. Ahoj!